okrajích Prahy nalezneme četná velká sídliště. Na jihu je to jižní město Slibuší, na východě ční Černý most, sever obklopují Bohnice s Čimicemi a na západě tam jsou Stodůlky a Řepy. Mohli byste si říct, recenze mostu, to jsme někde u Vltavy nebo u Berounky. My jsme však přímo ve Stodůlkách a důvod dnešní recenze vám už může být víc než jasný. V 90. letech se do těchto končin rozjelo metro B. Mezi stanicemi Hůrka a Lužiny bylo potřeba překonat rozsáhlý centrální park s Nepomuckým rybníkem a ulici Pod hranicí. Přistoupilo se tak k řešení, které do té doby v Praze nemělo vůbec obdoby. Tento most byl navržen architektem Vladimírem Krausem. Jeho elipsovitá konstrukce má připomínat hlavně tubus metra. Stavba byla zahájena počátkem 90. let a most samotný byl otevřen 11. listopadu 1994. Historie už bylo dost. Raději se vrhněme na parametry mostu. Na délku měří 375 metrů. Průměr tubusu činí přibližně 13 metrů a ve výšce až 17 metrů nad zemí, tedy přibližně výšce paneláku o 6 patrech, ho drží 9 pilířů, z nichž se 2 nachází v Nepomuckém rybníce. Oproti obdobnému tubusu na Černém mostě je tak mnohem vyšší, nicméně kratší. Následně tubus přechází v umělý tunel, po kterém můžeme dojít díky zatravnění na střeše do vedlejší stanice Lužiny. Když se podíváme na jeho stěny, můžeme si pak všimnout taky další zajímavé věci. Tou zajímavou věcí jsou kachličky, které byly použity i jako obklady vedlejší stanice Hůrka. Říkáte si, však podobný most je u Rajské zahrady, ne? Ano, je sice podobný, ale i tak má docela dost rozdílů. Tím největším je bez pochyby nemožnost využití jako pěší, neboť tubus nebyl koncipován jako pěší. Po vlastních nohách se tak můžeme projít jen po krátkém úseku nad umělým tunelem. Po estetické stránce to ale zas až taková výhra není. Podíváme-li se na tubus z dálky, tak nám pěkně zapadá do okolí, mimo jiné díky výběru barev. Jenže zblízka to zas až na takovou hitparádu nevypadá. Na mnoha místech se totiž nachází rez, bílé plochy se stávají terčem writerů a tak je dojem z tohohle mostu ze spoda nic moc. Zub času se na něm taky poměrně podepisuje. Barvy časem blednou, hluk projíždějících souprav se postupně zvyšuje a celkový technický stav tohohle mostu jde od 10 k 5. Co však musím vyzdvihnout, jsou okna. Ta jsou totiž koncipována tak, aby při výjezdu z temného tunelu nedošlo k oslnění sluncem. Proto si můžeme všimnout postupného zvětšování oken na koncích tunelu právě za tímto účelem. A je to vidět jak zvenku, tak i při jízdě uvnitř. Na to, že se jedná o jeden ze symbolů sídliště, který se dokonce díky své fotogeničnosti objevil v několika filmech či seriálech, by se mi zamlouvala jeho oprava, nebo alespoň nějaké zkrášlení. Dříve se o něm uvažovalo. Kolem roku 2010 na něj chtěl totiž umělec David Černý, autor například Miminek na Žižkovské věži, dát různé plastiky s názvem Zácpa. Návrh byl však kvůli názvu smeten ze stolu a tak byly plastiky přejmenovány na Boule. Tyhle plastiky by se na tubusu měly nacházet, ale jediné, co jsem široko daleko našel, jsou tyhle keramické sochy na dětském hřišti v blízkosti tubusu. Ačkoliv se svým způsobem jedná o unikát, stal se zároveň nejenom symbolem sídliště, ale také důležitou součástí pražského metra, tak je stav tohohle mostu poměrně neutěšený. Stačí se podívat, když zrovna půjdete okolo, ale samostatnou pěší procházku bych vám zrovna nedoporučoval. No, aspoň za tu jedinečnost si tenhle tubus, tedy most, odnáší 55%.